8 hodin a 6 minut, dobré ráno. V sobotu volili, v neděli sledovali, jak to dopadlo. Na Slovensku byly předčasné volby. O hlasy voličů usilovalo 25 politických subjektů. Zvítězila strana Směr sociální demokracie, kterou vede trojnásobný premiér Robert Fico. Dnešní speciál je určený hlavně vám, kteří o víkendu neposloucháte rádio, respektive nechce se vám sledovat ve volných dnech zpravodajství, protože víte, že na Radiožurnálu a Českém rozhlase Plus vám v pondělí nabídnou komentovaný souhrn. A ten právě začíná. Speciál Jana Pokorného. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová dnes pověří předsedu strany Směr Roberta Fica sestavením vlády. Směr v sobotních parlamentních volbách zvítězil se ziskem téměř 23%. Jestli uspěje při získání koaličních partnerů, zatím není úplně jisté. Novinky zjišťuje náš slovenský reportér, zpravodaj Českého rozhlasu v Bratislavě Ladislav Novák a teď je v našem speciálním povolebním studiu v centru Bratislavy nedaleko budovy Slovenského rozhlasu. Dobré ráno. Hezké ráno. Robert Fico prohlásil, že chce být premiérem. Už víme, Ladislave, jaké chystá další kroky? Předseda strany Směr včera řekl, že je připravený, je poučený a že chystá se na pověření paní prezidentkou. Pokud by neusiloval o premiérské křeslo, chápal by to jako zklamání pro voliče. Avizoval ale, že samotné sestavení vlády nemůžeme očekávat během několika dní. Chcem poprosiť o trpezlivosť, pretože potrebuje Slovensko ukludniť situáciu. Potrebujeme možno 2 týždne na to, aby sme viedli normálne rokovania s inými stranami ohľadne programu. Až potom, keď bude nejaká dohoda ohľadne obsahu vládneho programu, sa môžeme baviť o nejakom zostavovaní vlády, o funkciách a ďalších veciach. Dodám, že v roce 2020 trvalo sestavování koalice 21 dní. Robert Fico také nastínil, jaké by byly jeho první kroky ve vládě. Chtěl by obnovit kontroly na zelené hranici s Maďarskem. Při řešení nelegální migrace je prý potřeba použít sílu. Také by prý vyměnil policejního ředitele a šéfa speciální prokuratury. A chce, aby Slovensko přispělo k zahájení mírových rozhovorů mezi Ruskem a Ukrajinou. Jak jsme říkali, prezidentka Zuzana Čaputová šéfa Směru pověří dnes sestavením vlády. Víme o tom, Ladislave, už nějaké podrobnosti, jak by to mohlo vypadat? Zatím je neznáme, nevíme, jestli ten ústavní akt se odehraje osobně, v kolik hodin to bude. Každopádně prezidentka by měla vítěze voleb pověřit písemně, zároveň mu stanoví časový rámec na vyjednávání o koalici. Obvykle je to několik týdnů. Pokud by Fico pro svou vládu nezískal většinu, tedy 76 poslanců, pak může prezidentka pověřit sestavením vlády druhého na pásce, tedy Progresivní Slovensko. Robert Fico už podobnou situaci zažil v roce 2010, musel ustoupit koalici v čele s Ivetou Radičovou z SDKU, přestože jeho Směr i tehdy volby vyhrál. Tolik pro tuto chvíli zpravodaj na Slovensku Ladislav Novák, děkuju, naslyšenou. Hezký den. Ladislav už mluvil o Progresivním Slovensku, tedy politickém subjektu, který byl druhý ve parlamentních volbách, které byly v sobotu. Skončily se ziskem necelých 18% pro Progresivní Slovensko. Sice to odpovídalo předvolebním průzkumům, ale na vítězství to nestačilo. Vzdávat to ale tahle liberální strana nechce. Jaké budou její další kroky, na to už se ptám zpátky do našeho mimořádného bratislavského studia zpravodajky Pavlíny Nečáskové. Dobré ráno. Dobrý den, ano, Progresivní Slovensko to nechce vzdát, jako druhá strana stále věří ve své šance a lídr progresivců Michal Šimečka řekl, že strana udělá vše proto, aby nevládnul Robert Fico. Voľby vyhral Smer, čo samozrejme rešpektujeme, ale zároveň si myslíme, že je to veľmi zlá správa pre Slovensko a zlá správa a ešte horšia by bola, ak by sa Robertovi Ficovi podarilo zostaviť vládu. Takže Michal Šimečka teď bude oslovovat, zřejmě s tím už začal další strany, jestli by naopak nesestavili koalici s ním a znemožnili tyto kroky Robertu Ficovi. Když se mu tak nepodaří, tak Progresivní Slovensko zůstane v opozici a bude v parlamentu, což pro ní bude poměrně taky jedna velká premiéra. Ono se říká, že politika je umění možného a také, že v politice je možné všechno. Jak by mohl Michal Šimečka eventuálně poskládat tu vládní koalici?
Tak je tady strana Svoboda a solidarita, lídra Richarda Sulíka, ta už dala dopředu najevo, že PSK je pro ní ten nejpravděpodobnější partner, takže ta jen čeká na další jednání, ale nemá tak velkou sílu, nemá tolik mandátů. Pak ale Michal Šimečka bude muset oslovit také KDH, Křesťanské demokratické hnutí, které se ale v určitých bodech hodnotově s progresivním Slovenskem rozchází, třeba co se týče práv sexuálních menšin. To byla věc, o kterých se spolu tyto dvě strany přely i v předvolební kampani. No a zároveň o KDH by mohl stát i Robert Fico. Před volbami se strana tvářila, že by s ním do koalice nešla. Uvidíme, zda jim tento postoj vydrží. No a pak je tady opět nejvíce zmiňovaný činitel a to je Hlas, strana v čele s Petrem Pellegrínim. Toho progresivní Slovensko potřebuje, stejně jako ho potřebuje Směr. Hodnotově si nejsou příliš blízko, dokonce Petr Pellegrín ještě před volbami o této variantě mluvil s obavami, aby jeho slovy nevznikl jakýsi myšmaš. No a zároveň strana Hlas včera deklarovala, že pokud bude ve vládě, budou chtít místo premiéra. Šimečka je tedy prý se všemi lídry v kontaktu, takže budeme sledovat, jak se to bude vyvíjet i v následujících dnech. Pavlína Nečásková, toho času v Bratislavě, díky, naslyšenou. Naslyšenou. Speciál Jana Pokorného. Posloucháte speciál, který vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus. My vítáme prvního hosta z politických kruhů na Slovensku. Je jím Veronika Remišová, která kandidovala za předvolební koalici Olano. Ona je šéfkou strany Pro lidi, slovensky tedy Za ľudí, bývalá ministryně pro investice a rozvoj, kterou teď po telefonu vítám v našem speciálu. Dobrý den. Dobrý den, pozdravujem posluchačů Českého rozhlasu. Děkujeme pěkně za pozdrav, který opětujeme. Když jsme se ptali včera na Slovensku některých stávajících i bývalých politiků, v čem vlastně tkví úspěch Roberta Fica a strany Směr sociální demokracie, dostalo se nám zhruba následující odpovědi. Můžou za to vnější faktory, covid, válka na Ukrajině, ale taky vládnutí kabinetů Igora Matoviče a Eduarda Hegera. Jak to vidíte vy jako bývalá ministryně v těchto vládách? Je to tak? Tie 3 roky boli extrémne ťažké. Mali sme tu krízy, ktoré v podstate sme nezažili posledné storočie. Bola to pandémia, boli to mimoriadne rozdielujúce témy, ako napríklad vojna na Ukrajine, poznáte to aj v Českej republiky, kedy celá kampaň Roberta Fica bola mimoriadne ľahká. Jemu stačilo povedať, že sme proti rúškam, sme proti opatreniam, ani náboj na Ukrajinu, sme proti pomoci Ukrajine. A toto bola celá jeho kampaň. A v takejto situácii, keď mimochodom ešte aj, povedala by som, také liberálne médiá boli proti vláde, tak je veľmi ťažké udržať si tie pozície, ktoré ste mali. Čiže áno, tie okolnosti toho vládnutia celosvetové krízy umožnili v zásade to, že Robert Fico mal zľahčený, veľmi ľahký nástup k moci. A na jednej strane treba si uvedomiť aj to, čo na Slovensku sa dialo. Prebiehala očista od korupcie. Neviem, či vôbec v nejakej krajine v Európskej únii sa toto niekedy stalo, ale predstavte si, že 100 najvplyvnejších a najbohatších ľudí, ktorí majú na svojich účtoch desiatky miliónov eur, zrazu sa ocitne vo väzbe, sú pred súdom, vypovedajú o nich spolupracujúci obvinení a tá obrovská moc, ktorú majú, samozrejme bola proti súčasnej vláde. Deň pred moratóriom, to najlepšie ilustruje tú situáciu, deň pred moratóriom v novinách finančnej skupiny Penta vyšlo klamstvo o manželke Igora Matoviča a Igorovi Matovičovi, že vlastne nejaký kaštiel v dedine, v ktorej v živote neboli a nič nevlastnia. Čiže toto bola súčasť kampania, takto vyzerala kampaň a 3 ťažké roky, ktoré sme na Slovensku mali. Když byste se podívala na možnosti, které teď má subjekt, za který jste kandidovala do Slovenské národní rady, vidíte svou budoucnost spíš v opozici, anebo za určitých konstelací můžete být vtaženi do debat o příští vládní koalici? Jak to je? Ja som počúvala teraz vaše úvahy o zostavení vlády, ale myslím si, že progresívnym Slovenskom, ale myslím si, že sú absolútne nereálne a na to sme už upozorňovali aj posledný rok. Peter Pellegrini na prvej 20 má 14 ľudí, ktorí pochádzajú priamo zo Smeru. Aj keby on veľmi chcel ísť do vlády s progresívnym Slovenskom,
tak ľudia, ktorí sú v pozadí strany, ľudia, ktorí sú na čelných pozíciách, mu to jednoducho neumožnia. A myslím si, že špekulácie o tom, že Peter Pellegrini by za nejakých okolností mohol ísť do koalície s Progresívnym Slovenskom, sú mimo reality. Za našu koalíciu Stranu za ľudí my ideme do opozície, budeme tvrdou opozíciou, budeme dôslednou opozíciou, pretože už teraz vidíme, že sa chystá demontáž právneho štátu. Robert Fico to povedal veľmi jasne. Vendeta proti vyšetrovateľom, ktorí si dovolili vyšetrovať korupciu na najvyšších miestach, v podstate už začína. Teď se vás zeptám jako bývalé ministryně pro investice a rozvoj. I Slovensko potřebuje určitě stabilizovat veřejné finance, o tom není sporu. Vy jste měla tenhle rezort investic na starosti v předchozích vládách. Je to podle vás jeden z možných léků na zotavení hospodářství? No, v prvom rade vás len poupravím s verejnými financiami. Za roky 2020, 2021, 2022 my sme mali poprvýkrát vôbec v histórii Slovenska sme mali nižší deficit, ako bol priemer eurozóny a dokonca ako bol priemer Európskej únie. Čiže také tie médiami premielané informácie, že verejné financie sú v rozvrate, jednoducho podľa Európskeho štatistického úradu nie sú pravda. Teraz k investíciám a verejným financiám, tak v podstate v programe Petra Pellegriniho a Roberta Fica nájdete mnoho bodov programu, ktoré hovoria o tom, v podstate o tom, ako budú nižšie ceny energií, čo je úplne absurdné, lebo na Slovensku máme jedny z najnižších cien energií v celej Európskej únii, ktoré sme vyrokovali so slovenskými elektrárňami. Hovoria o tom, že budú lacnejšie potraviny, čo v zásade, keďže tu máme trhové hospodárstvo, je nemožné. Takže ak Peter Pellegrini a Robert Fico zrealizujú svoje predvolebné sľuby, tak ten rozvrat verejných financií tu na Slovensku skutočne môže nastať. A čo sa týka investícií, tak podobne ako v Českej republike máme rozbehnuté investície z plánu obnovy z nového programového obdobia, takže veľmi dôležité, aby tieto investície pokračovali a sa dokončili. A to aj napriek tomu, že hrozí, tak ako za ich vlád do roku 2020, že napríklad v eurofondoch sme mali celoeurópsku hanbu v dôsledku mnohých eurofondových korupčných kauz práve za Andreja Danka, Petra Pellegriniho a Roberta Fica. Podívejme se teď na investice trochu jinak. Jak vy se díváte na investice do obnovy Ukrajiny jako na příležitost pro slovenské investory? My sme napomohli ešte pod môjim vedením aj na zriadenie takého projektového ofisu, projektovej kancelárie na východe Slovenska práve v spolupráci s OSN, aby sme umožnili vstup slovenských investorov na Ukrajinu. Pri obnove Ukrajiny budú obrovské investičné príležitosti aj pre slovenské firmy, ktoré majú, jednak je to tá geografická blízkosť, ale mnohé firmy s Ukrajinou už spolupracovali, prípadne tam podnikali. A myslím si, že pre slovenské podnikateľské prostredie je to veľmi dobrá príležitosť. Čiže ja na obnovu Ukrajiny sa nedívam len ako na výdavok, ale zároveň sa na to treba dívať aj ako na investičnú príležitosť pre Slovensko. Poviem len príklad z nášho obranného priemyslu. Pokiaľ ide o naše hufnice Zuzana, tak tie sme napríklad predávali Ukrajine. Jestliže ale Robert Fico říká, že chce zastavit vojenskou pomoc napadené zemi, myslíte si, že ze strany Ukrajiny bude pak o slovenské investice zájem? Ak Robert Fico má nejaký pud seba zachoví, tak nezastaví investície na Ukrajinu, keď hovoríme len o obrannom priemysle, aby zrealizoval svoje predvolebné heslo ani náboj na Ukrajinu, tak to v zásade bude znamenať to, že stovky ľudí vo fabrike, kde sa napríklad húfnice Zuzana vyrábajú v štátnom podniku, tak prídu o zamestnanie, čo by bola obrovská škoda. Ale áno, Robert Fico deklaroval to, že zastaviť investície na Ukrajine, žiadna podpora Ukrajiny, ani náboj na Ukrajinu.
A treba povedať, že Robert Fico tým, že vzýšiel z komunistickej strany, však on bol v komunistickej strane, tá jeho taká prírodzená náklonnosť smerom k Rusku, respektíve k Číne, tak tá je veľmi zjavná a vždy bola takou jeho líniou v politike, ktorú robil. A toto Slovensku momentálne, Slovensku to hrozí a mne to mrzí, pretože aj v Českej republike sme mali v tomto taký jednotný postoj, jednotnú líniu, čo aj bolo určitou silou pre náš región. My jsme zvali i zástupce vítězné strany Směr sociální demokracie, ale zatím jsme zůstali oslyšeni. V tuto chvíli děkuji za rozhovor pro speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus Veronice Remišové, předsedkyně strany Za ľudí. Hezký den, naslyšenou. Ďakujem, pekný deň. A v tuto chvíli jsme ve spojení s další bývalou ministryní, tentokrát ministryní spravedlnosti, která se jmenuje Mária Kolíková. Dobrý den. Dobrý deň. Dobrý den. Vaše strana Svoboda a Solidarita získala 6,32% hlasů. Jak s nimi naložíte? Áno. No, bude to teraz samozrejme závisieť od toho, ako bude vyzerať nová koalícia. Ja som počúvala Veroniku Remišovú, ale nevidela by som to zatiaľ úplne tak pesimisticky, že bez ohľadu na to, že víťazom je Robert Fico a jeho strana Smer sociálna demokracia, tak áno, existuje tu ešte určitá pravdepodobnosť aj, že by to bola nie koalícia so Smerom, ale bola by to koalícia Progresívne Slovensko, Kresťansko-demokratické hnutie, Hlas samozrejme a naša strana Sloboda a Solidarita, čo spoločne by mali celkom slušný počet mandátov, vyše 80, to znamená, že tiež by to bola pomerne by to mohol byť stabilný základ. Je pravdou, že vytvorenie tejto koalície bude znamenať prijatie viacerých kompromisov, ale ja osobne sa domnievam, že jednoznačne by to bolo lepšie pre Slovensko, ako keď koalíciu zloží Robert Fico. Ona ve vzduchu visí otázka, zda by pro takovou situaci nebylo pragmatické nabídnout třeba Petru Pellegrinimu křeslo premiéra, pokud by tedy Robertovi Ficovi nevyšel ten první plán na vytvoření vládní koalice. Áno, o tomto sa samozrejme rozpráva. Kľúčové tu bude tiež, aký postoj k tomu zaujme Progresívne Slovensko, Michal Šimečka, ale áno, toto je samozrejme tiež na debatu. Většina voličů se na Slovensku přiklonila ke straně Směr sociální demokracie. Přitom před několika lety proti Robertu Ficovi vyšlo nemálo Slováků do ulic. Čím si teď získal přízeň většiny voličů? Bohužiaľ, tá vláda od marca 2020, ktorá bola vnímaná ako vláda nádeje, tak sa s nej postupne stala vláda hanby. A to pre spôsob vládnutia kľúčovou postavou tu bol Igor Matovič ako bývalý premiér a neskôr ako bývalý minister financií. Túto rolu nezvládol a vnášal do spôsobu vládnutia chaotické prvky a bohužiaľ stroskotala na tom celá vláda nakoniec. Vy jste byla ministryní spravedlnosti. Jak se dnes díváte na to, že ten čin, který načas změnil Slovensko, tedy vražda novináře Jana Kuciaka a jeho partnerky, ještě nemá definitivní tečku? Vy asi teraz sa pozeráte na trestné konanie, ktoré neskončilo, tak? Áno. Rozumiem. V prvom rade chcem povedať, že mám naozaj dôveru v špecializovaný trestný súd, ktorý je tu vlastne prvostupňovým súdom, ktorý v tejto veci koná a rozhoduje. A ako ministerka spravodlivosti mám samozrejme určitý prehľad aj o jednotlivých sudcov aj na tomto súde a určite nemám žiadnu pochybnosť o tom, že by sudcovia tohto súdu, osobitne tohto senátu, či už ktorí rozhodovali prvýkrát alebo druhýkrát, že by sa k tomu pozerali s nejakou ľahkovážnosťou, alebo nebodaj, že by som mala akékoľvek pochybnosti o nezávislosti, nestrannosti. Naopak, som presvedčená, že každý člen Senátu svoju rolu zobral mimoriadne vážne a veľmi dôsledne sa zaoberal všetkým, čo je v spise. A jednoducho, áno, táto vec nie je skončená. Nedá sa povedať, že by tu boli prieťahy v konaní, ale áno,
vec bola druhýkrát na špecializovanom trestnom súde, vrátila sa z odvolacieho súdu, z Najvyššieho súdu a opätovne vlastne bude sa konať o tom odvolací súd. To znamená, že asi neviem, že či vedia poslucháči, aký je verdikt. Verdikt vlastne je v tomto momente že tá hlavná podozrivá osoba z objednávky vraždy, to znamená vykonávateľia, tí sú jasní, ale to rozhodovanie vlastne súdu, kde možno predpokladať, že opätovne možno budeme na to odvolací súd iný názor, je čo sa týka objednávateľov vraždy. To znamená, ako hlavný podozrivý Marian Kočner tu bol oslobodený a toto asi vnímate, že proste je vec, ktorá lomcuje verejnosťou. Súčasne ako ministerka spravodlivosti určite budem stáť za súdom, že nemožno ľudí odsudzovať na základe toho, čo si praje ľud, ale jednoducho na základe toho, čo je v spise. A ja v tomto rešpektujem rozhodnutie súdu. To, čo ma mrzelo, ja som sa k tomu aj verejne vyjadrila, je, že po takomto rozhodnutí súdu, ktoré dlho očakáva verejnosť, sudcovia neboli pripravení predstúpiť pred novinárov, verejnosť a odpovedať na všetky otázky a naozaj zrozumiteľne vysvetliť svoje rozhodnutie. Toto si myslím, že je chyba a vôbec je to chybou našej justície. Vy ste sa niekde posunuli už ďalej aj v Českej republike, ale tu nie sú pripravení sudcovia osobitne takéto verejne diskutované rozhodnutia zrozumiteľne vysvetľovať verejnosti. Bohužiaľ. Vyjdeme v závěru našeho rozhovoru z téhle vaší výseče bývalé ministryně spravedlnosti. Otázka je jednoduchá. Co podle vás potřebuje Slovensko, aby byli jeho občané v pohodě? No tak určite vládu, v ktorú majú dôveru a vládu, pri ktorej vidia, že má demokratický smer, a vládu, kde sa môžu naozaj s dôverou, na ktorú sa môžu obrátiť, že pevne stojí v európskych štruktúrách. A to už je zase môj samozrejme názor, ale myslím si, že je dôležité v tomto momente aj stať pri Ukrajine. Je tu zjavne časť verejnosti, ale ktorá tento názor nemá. To znamená, že tak dopadli aj voľby. Takže keď sa ma teraz pýtate, že aby boli ľudia v pohode, tak je pravda, že na niektoré názory zjavne proste v tej verejnej mienke je k tomu iný postoj, tak dopadli aj voľby, ale určite je kľúčové na Slovensku, aby ľudia videli, že je tu vláda, ktorá robí dobré rozhodnutia a oni je rozumejú. A to sa nám bohužiaľ nestalo. A akokoľvek Fico je dobrý politik, je dobrý politik v tom, že teraz myslím politicky zručný, tak on môže mať samozrejme túto zručnosť upokojovať situáciu, ale s ohľadom na to, že jeho politika je plná zloby a nenávisti, tak v tomto momente ten jeho spôsob politiky, ja hovorím, že sa prikláňa k tomu, ako fungovali fašistické strany. Jednoducho takto bola založená celá jeho politika, na čom vlastne získal voličov a mám naozaj obavu, ktorým smerom sa to Slovensko teraz bude uberať. Okrem toho, že ako dopadnú verejné financie, ale ak sa bavíme o tom pokoji, o tej atmosfére spoločnosti, tak to, čo robil Fico, tak šíril zlobu, nenávisť a to napätie spoločnosti vlastne len sám spolu vytváral. I tady musím zdůraznit na závěr našeho rozhovoru, že jsme zvali do vysílání představitele vítězné politické strany Směr sociální demokracie, ale zatím naše pozvání nikdo z této zmíněné politické strany nepřijal. Děkuji za rozhovor. U našeho mikrofonu v Bratislavě byla Mária Kolíková, bývalá ministryně spravedlnosti. Přeju pěkný den na Slovensko. Naschledanou. Ďakujem pekne a ja dovidenia, do počutia. Posloucháte společný speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Pokračujeme až do 9. hodiny. Po zprávách přivítáme ve vysílání také Matuše Kostolného, šéfredaktora deníku N, a Karolinu Farskou, která spolupracuje s investigativním centrem Jána Kuciaka. Je 8:30 a 4 minuty v našem speciálním vysílání ke slovenským parlamentním volbám. Teď probereme i české reakce. Přání, aby Slovensko zůstalo dál nejbližším partnerem Česka ze všech sousedních zemí, zaznívá prakticky od všech politiků, ať už jde o ty vládní nebo opoziční. Za chvíli přineseme podrobnosti. Speciál Jana Pokorného.
No a reakce na domácí politické scéně směrem k volbám na Slovensku má Anna Horáčková z domácí redakce. Dobrý den. Hezké ráno. Čeští politici se shodují hlavně na tom, že zásadní je, aby ta nová slovenská vláda neohrozila dobrou spolupráci obou zemí. Udržet nadstandardní vztahy je zásadní i podle prezidenta Petra Pavla. Už před volbami uvedl, že se s lídrem, teď už vítězné strany, Robertem Ficem, rozchází v názorech na zahraniční politiku. Pavel o Ficovi mimo jiné řekl, že řada jeho názorů odpovídá spíš ruské propagandě. Teď začne povolební vyjednávání a teprve to povolební vyjednávání ukáže, jakou vládu Slovensko bude mít, jakým směrem se ta vláda rozhodne jít a do jaké míry se naše cesty budou nadále shodovat nebo rozcházet. Český premiér Petr Fiala z ODS pak popřál Slovákům, aby ta povolební vyjednávání vedla k sestavení dobré vlády. Mimochodem, my dnes vysíláme 20 minut radiožurnálu Speciál, tedy rozhovor. Jehož hostem bude právě prezident republiky Petr Pavel, tak tomu určitě padne i otázka na jeho aktuální reakce na dění na Slovensku. Jsou někteří čeští politici, kteří vyloženě gratulují nebo gratulovali Robertu Ficovi k vítězství? Ano, ale jen z opozice gratulace zazněly třeba od předsedy hnutí SPD Tomia Okamury nebo Andreje Babiše, šéfa ANO. Místo předseda tohohle hnutí Karel Havlíček má za to, že zvítězil pragmatismus nad ideologiemi. Z mého pohledu je zde šance na oživení V4, která byla i díky Slovensku a díky české vládě v těch posledních měsících nebo v těch posledních 2-3 letech upozaděna. A jinak si nemyslím, že by Slovensko směřovalo, jak někteří škarohlídové tvrdí, směrem na východ. Toho se mimochodem bojí třeba předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová z TOP 09. Tolik domácí reakce, tedy reakce z domácí politické scény a Anna Horáčková. Děkuji, naslyšenou. Hezký den. Posloucháte společný speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. My teď znovu navazujeme spojení s naším mobilním studiem, které je v Bratislavě, nedaleko budovy Slovenského rozhlasu, a kde je v tuto chvíli šéfredaktor deníku N Matúš Kostolný. Matúši, dobré ráno přejeme. Dobré ráno prajem z Bratislavy. Robert Fico, představitelé Směru a jejich sympatizanti slavili volební úspěch. Příznivci strany, která skončila druhá, se ptali, co se to vlastně stalo a co se stane. Vy píšete, že to není konec světa. Co to tedy je? Tak je to dosť smutná správa o Slovensku, pretože predstava, že môže vyhrať voľby politik a strana, ktorá je namočená do toľkých korupčných a iných škandálov, že môže vyhrať strana, ktorá má za sebou za posledné roky viac ako 40 ľudí, ktorí už poznajú svoj trest, sú odsúdení, a viac ako 130 ľudí, ktorí sú podozriví, mnohí z nich obvinení, medzi nimi to obvinenie počul aj Robert Fico. Tak to, že to nevadí takému množstvu ľudí, že taká strana zvíťazí, to je pre mňa prekvapenie a správa, že musela ich hnať túžba po pomste a hnev za všetko to, čo zažili za posledné roky s vládami Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Dnes podle všeho slovenská prezidentka Zuzana Čaputová pověří vítěze voleb sestavením vlády. Robert Fico říká, že na to potřebuje 14 dní. Víte, proč zrovna tolik? Tak Robert Fico sa z večera do rána premenil na iného človeka, čiže celú kampaň a posledné roky to bol človek, ktorý neustále útočil, bol agresívny, povedal by som miestami až vulgárny, a včera, keď mal tlačovú konferenciu po voľbách, tak zrazu hovoril o tom, aby sme sa všetci upokojili, a hovoril o tom, že troška potrebujeme všetci ako spoločnosť vypustiť paru a trocha sa upokojiť. Tak je to zábavné, pretože keď niekto nebol pokojný, tak to posledné mesiace a roky bol práve Robert Fico. Prečo práve 2 týždne? Myslím si, že to iba hovorí preto, aby získal čas, pretože tá zaujímavá situácia na Slovensku po voľbách je tá, že môžu vzniknúť 2 vlády. Robert Fico zvíťazil vo voľbách a je schopný aj postaviť koalíciu, ktorá sa ponúka a je veľmi pravdepodobná, že aj vznikne. Ale postaviť čisto matematicky koalíciu vie aj druhá strana vo voľbách, Progresívne Slovensko, a je predseda Michal Šimečka. A kľúčovú rolu tam hrá strana Hlas, bývalí priatelia a kolegovia spolustraníci Roberta Fica okolo Petra Pellegriniho. A ide o to, pre ktorú verziu Slovenska sa Peter Pellegrini a Hlas rozhodne. Čiže Robert Fico potrebuje tie 2 týždne asi na to, aby dokázal presvedčiť Hlas a Petra Pellegriniho,
že má ísť s ním, že to je bezpečnejšie, istejšie a že to pozná, že bude v domácom prostredí. No a potom už iba detail. Kresťanskí demokrati, strana, ktorá sa tesne dostala do parlamentu a po 2 volebných obdobiach, kedy tam nebola, vyhlásila hneď po voľbách, že o svojom rozhodovaní sa, či pôjde do vlády s Robertom Ficom, či zostane v opozícii, alebo sa pokusí ísť do vlády s Michalom Šimečkom a Progresívnym Slovenskom, sa bude rozhodovať na zasadnutí predsedníctva, ktoré je presne o 2 týždne. Takže tie 2 týždne sú nejaký dátum aj v tomto prípade. A možná je tam ještě jeden detail, a to jsou volby v Polsku, které budou za 2 týdny. To by ma prekvapilo, ak by Robert Fico kalkuloval s voľbami v Poľsku, napriek tomu, že tie sú mimoriadne dôležité pre pozíciu celej Strednej Európy a pre fungovanie Strednej Európy, ale myslím si, že neovplyvňujú tak priamo a zásadne slovenskú politiku a Roberta Fica, ten si teraz pôjde už svoje. My jsme teď po telefonu ve spojení s Karolínou Farskou, která spolupracuje s investigativním centrem Jána Kuciaka. Dobrý den. Dobrý den. Pro vás je ten výsledek sobotních voleb čím? Tak určite je to v prvom rade nejakým spôsobom vyjadrenie o stave krajiny a o stave Slovenska. Hoci ako znepokojivé to pre viacerých z nás dnes môže byť. A myslím si, že hlavne v rámci toho, čo sme zažili pred tými viac ako 5 rokmi po vražde Jána Kuciaka, je mimoriadne znepokojivé to, na čo všetko ľudia zabudli, ale zároveň asi ich to nejakým spôsobom prilákalo, keďže sa rozhodli tú vládu Smeru opäť si zvoliť, ktorá možno nastane. Hnutí Zaslušné Slovensko, které také reprezentujete, dokázalo svého času organizovat početné demonstrace a u řady lidí to vyvolalo zájem o věci veřejné tenkrát. Jaký je úkol tohoto hnutí dnes? Hnutie Zaslušné Slovensko, ktoré teda fungovalo po vražde Jána Kuciaka, tak my sme po tých posledných parlamentných voľbách v roku 2020 utlmili do veľkej miery svoje aktivity, keďže sme sa cítili, že tá naša agenda práve súvisí so všetkým, čo sa stalo po roku 2018. A momentálne priznám sa, že práve dnes a včera sme začali medzi sebou komunikovať ako organizátori po pomerne dlhej dobe ohľadom toho, ako sa aj vlastne s týmto celým cítime, či sa niečo bude diať. Nemôžem v tejto chvíli hovoriť nič o nejakých konkrétnych aktivitách, ale čo môžem povedať je, že podľa mňa je tu veľa aktívnych ľudí v občianskej spoločnosti, ktorí sú pripravení konať, keď tak bude treba. Uvidíme, že čo to bude znamenať a čo všetko bude treba. Bavíte se třeba neformálně i o tom, že je potřeba znovu nastartovat ten, nech to nezní nějak pateticky, odkaz Jána Kuciaka a vzpomínku na něj? Tak podľa mňa tú spomienku by sme určite mali si držať a snažiť sa, aby tu prežila silno medzi nami. Nemyslím si, že je to určite teda podľa mňa úloha aj za Slušné Slovensko, ale nielen nás. Je to súčasťou práve držania si tohto odkazu, podľa mňa je práve zastávať si poctivých novinárov, ktorí si robia svoju prácu dobre, pretože práve počas predvolebnej kampane sme boli svedkami neskutočnej palby voči novinárom a robenia z nich terčov. Nebolo to len kvôli tomu, že politici nechceli odpovedať na otázky, práve napríklad z pozície Smeru to bola taktická vec, zvolili si to ako súčasť obsahu ich kampane. A podľa mňa nikdy by sme jednoducho nemali dopustiť, aby sa niečo také stalo opäť a je to zodpovednosťou nás všetkých. Pro tuto chvíli děkuju Karolíně Farské a Matuši Kostolnému. Ještě neodcházejte, nebo neodcházejte od telefonu, respektive z našeho mobilního přenosového vozu. Ještě bychom se k vám rádi vrátili. My teď přepojíme na Ukrajinu. Speciál Jana Pokorného. Speciál, který vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus. S velkou pozorností sledovali slovenské volby taky na Ukrajině. Konflikt s Ruskem a hlavně slovenská zbrojní pomoc Ukrajině byly jedním z velkých volebních témat. Ukrajinské reakce sleduje náš tamní stálý zpravodaj Martin Dorazín. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Obávají se na Ukrajině, že jim budoucí možná slovenská vláda pod vedením Smeru Roberta Fica už nebude tak nakloněná jako kabinety předchozí?
Nejenom, že se obávají, oni s tím vlastně už tak na 90% i počítají. Samozřejmě není všechno jasné, ale zdejší komentáře, drtivá většina z nich se nese přesně v tomto duchu. Já můžu citovat například Evropskou pravdu, to je odnož listu Ukrajinská pravda, která se zabývá právě hodně dohloubky těmi evropskými věcmi, která píše nejhorší scénář bude takový, nebo probírá ten nejhorší možný scénář a tedy vlastně s ním i počítá. Slovensko přestane dodávat zbraně Ukrajině a přidá se k táboru zemí, které budou naléhat na co nejrychlejší zahájení mírových rozhovorů s Ruskou federací. A to už není předvolební rétorika, s tím se Ukrajina bude muset nějakým způsobem smířit. To byl komentář, který vyšel vlastně včera hned po té, co se objevily výsledky. A dnes vlastně ukrajinská média, jako například Espresso TV a podobné, připomínají nebo citují Roberta Fica, který vlastně potvrdil to, čeho se obával list velmi jasnozřivě, bohužel tedy Evropská pravda, že Robert Fico zastaví tu zbrojní pomoc Slovensku a bude se také snažit o jakési zprostředkování mírových rozhovorů. Tady zatím asi vyhlídky na to, že by s ním Kyjev v tomto ohledu nějak spolupracoval, nejsou valné, ale to už není ukrajinský komentář, ale komentář, který k tomu dodávám. Je to také velké téma pro většinu médií, nebo drtivou většinu všech seriózních médií na Ukrajině, protože Slovensko je soused. V začátku ruské invaze silně pomáhalo Ukrajině a vlastně v podobu celého toho roku. Například agentura Unian se ve svých několika hned komentářích nezabývá ani tak Robertem Ficem, tam je podle nich všechno jasné, ale spíš další osobou, dalším expremiérem Peterem Pellegrinem, který také se kloní k tomu, že tedy o vojenské pomoci Ukrajině už nemůže být řeč. Vychází tedy z jeho citátu. Řekl, že Slovensko už nemá, co by vlastně Kyjevu mohlo dodat. A Unian k tomu podotýká, že ze slov Pellegriniho není jasné, jak bude vlastně jeho strana reagovat na ty komerční objednávky zbraní munice, které už jsou v běhu, které realizují jak státní, tak soukromé zbrojařské firmy. Takže ty komentáře jsou víceméně takové v jednolitém duchu a počítají tedy s tím, že příštím premiérem bude Robert Fico, ale uvidíme. Robert Fico řekl, že Slovensko má jiné problémy než Ukrajinu. A ty už si to naznačil podle citací některých komentářů z některých ukrajinských médií, jak Ukrajinci tedy vnímají možnost, že Slovensko se částečně přidává ústy Roberta Fica k rétorice, jakou ohledně konfliktu na Ukrajině zastává třeba Maďarsko. Tak další komentář agentury Unian, která se tomu opravdu hodně věnuje, tomuto tématu, zní takto: pro Kreml bude jackpotem, pokud se k Maďarsku přidají ještě další země, pokud Maďarsko získá ještě jednoho člena NATO a Evropské unie, tedy Slovensko, který bude sabotovat integrační snahy Ukrajiny. Kreml a jeho krvavé peníze se budou snažit, aby na Slovensku vznikla protiukrajinská koalice. No a komentátor upozorňuje, že tímto zřejmě neskončí Slovenskem a Maďarskem, že Kreml bude pokračovat v té ve své hře na volebních šachovnicích v každé zemi, evropské zemi, v tomto případě, kde se budou konat volby, protože kremelští technologové, političtí už se to naučili a pokud se to nepodaří zastavit, zůstaneme všichni v roli pozorovatelů a situace se bude pro Ukrajinu zhoršovat. No a ještě dál to jde vlastně k dalším zemím, které už nejsou v Evropské unii, ale jsou důležité z geopolitického hlediska, a to je, že tedy ten revanš Kremlu by mohl nastat v Moldavsku, které je tedy časovanou bombou v týlu Ukrajiny a to by pro Kyjev bylo velmi špatné. A závěrem, Martine, kolik zbrojní pomoci vlastně Slovensko Ukrajině dosud poskytlo? Bylo toho na malou zemi 5milionovou, jakou Slovensko, je poměrně hodně, zejména v těch začátcích. Byla to jak humanitární, tak zbrojní pomoc. Konkrétně 13 stíhaček MiG-29. Jsou tady k dispozici údaje za loňský rok. To bylo 168 milionů eur vojenské pomoci. Byl tam jeden velmi důležitý a velmi drahý komplex S-300 za asi 100 milionů eur. Odminovací systémy Božena a další techniky
technika, ale velmi důležité pro Ukrajinu jsou například houfnice Zuzana, které se tady pohybují v české kooperaci a které odvádějí obrovský kus práce, takže tam to pro Ukrajinu, pokud se zastaví tyto dodávky, bude zřejmě velmi bolet, ale Slovensko zase není úplně rozhodující země v dodávkách zbraní Ukrajině. Stálý zpravodaj Českého rozhlasu na Ukrajině Martin Dorazín. Martine, naslyšenou, hezký den. Hezký den. Reakce na výsledky slovenských voleb přicházejí taky z Bruselu a některých členských států Evropské unie. Místopředsedkyně Evropské komise Věra Jourová z hnutí ANO pogratulovala vítězi Robertu Ficovi i druhému v pořadí lídrovi progresivního Slovenska Michalu Šimečkovi. Dodala ale, že volby na Slovensku provázela záplava dezinformací. Z unijních lídrů už Robertu Ficovi veřejně pogratuloval třeba maďarský premiér Viktor Orbán. Bruselská zpravodajka Českého rozhlasu Zdeňka Trachtová je už v našem speciálu. Dobré ráno. Dobrý den. Zdeňko, ovlivnila podle místopředsedkyně Evropské komise Jourové ta záplava dezinformací výsledky slovenských voleb? Jourová v České televizi uvedla, že Evropská komise respektuje výsledky voleb. Pogratulovala Ficovi i Šimečkovi, nicméně zdůraznila, že právě Šimečkovo progresivní Slovensko čelilo bezprecedentní informační masáži ze strany krajní pravice i prokremelských zdrojů. Respektujeme volbu slovenských občanů. Slováci měli možnost hodit své volební hlasy a použít své autonomní rozhodnutí, ale zase musím říct za vysoké míry manipulace. Co říkají další unijní lídři a jaké další hlasy se ozývají přímo z Bruselu? Gratulace zazněla od maďarského premiéra Viktora Orbána. Na sociální síti X, dřívějším Twitteru, napsal, cituji: Hádejte, kdo je zpátky. Gratuluji Robertu Ficovi k jeho nespornému vítězství ve slovenských parlamentních volbách. Orbán také uvedl, že se těší na spolupráci s Ficem, protože vždy je dobré spolupracovat s vlastenci. Jinak se ale s gratulacemi mezi lídry Evropské unie žádný pytel neroztrhl. I představitelé evropských sociálně demokratických stran, které patří v Evropském parlamentu do stejné rodiny jako Ficův Směr, zatím spíše k situaci na Slovensku mlčí. Ficův Směr je členem strany evropských socialistů a její předseda Stefan Löfven už o víkendu pohrozil vyloučením Smeru. Pokud by Fico i jako případný budoucí premiér Slovenska pokračoval ve svých proruských postojích. Löfven zdůraznil, že evropští socialisté podporují Ukrajinu a totéž očekávají od všech svých členských stran. Na výsledek slovenských voleb reagují také čeští europoslanci, třeba Pirát Marcel Kolaja uvedl, že progresivní Slovensko Michala Šimečky sice volby nevyhrálo, ale přesto je na místě gratulace, protože strana, která se při minulých volbách nedostala do parlamentu, vyrostla v sociálně liberální naději Slovenska. Europoslanec TOP 09 Luděk Niedermayer zase uvedl, že poučením pro Česko je, že považovat Visegrádskou čtyřku za pevný bod naší zahraniční politiky je nesmysl. Nejbližší spojence musíme podle Niedermayera hledat jinde. Zdeňka Trachtová, zpravodajka Českého rozhlasu Bruselu. Děkuji, naslyšenou. Naslyšenou. Speciál Jana Pokorného, který vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus a který se teď vrací do centra Bratislavy, do našeho mobilního přenosového vozu, respektive po telefonu ke Karolíně Farské, která spolupracuje s investigativním centrem Jána Kuciaka, je z hnutí Za slušné Slovensko a je to studentka vysoké školy a je v našem přenosovém voze je Matúš Kostolný, šéf-redaktor deníku N. Matúši, co jste říkal těm reakcím z Evropské unie? Vidím tam istú opatrnosť, pretože myslím si, že európski lídri sa z víťazstva Roberta Fica nemôžu tešiť. Jasné, že ho budú uznávať ako víťaza volieb, jasné, že ak sa mu podarí zostaviť vládu, tak to bude predseda suverénnej slovenskej vlády. Ale súbežne to znamená aj to, že to je problém pre Európsku úniu, pretože to, čo sľuboval Robert Fico v predvolebnej kampani v oblasti zahraničnej politiky, znamená zásadnú zmenu pozície Slovenska a znamená to komplikácie, pretože popri Viktorovi Orbánovi v Maďarsku zrazu sa objaví druhá členská krajina Európskej únie, ktorá bude rozprávať nezmysly, keď môžem použiť také slovo, alebo jednoducho inú verziu príbehu a nebude súznieť s európskym postojom napríklad v otázke vojny na Ukrajine a napríklad v otázkach migrácie. A to všetko Robert Fico sľuboval a nie je dôvod myslieť si, že to nebude realizovať aj v momente, ak by bol predsedom vlády.
On sám říká, že rozhodně nechce zklamat své voliče. Nicméně bude se tvořit, pokud tedy bude Robert Fico sestavovat a úspěšně sestavovat vládní koalici, programové prohlášení vlády, což je takový dokument, který se tu a tam bere spíš jako povinný. V případě příštího slovenského kabinetu s Robertem Ficem na premiérském postu může být vážnost programového prohlášení větší v tom, že by mohlo třeba korigovat některá prohlášení z vyhrocené volební kampaně. Vidíte to taky tak, Matúši? Ten priestor tam určite je a záleží samozrejme od toho, kto budú koaliční partneri Roberta Fica, pretože čím tí partneri budú proeurópskejší, prodemokratickejší, tým je väčšia šanca, že aj to programové vyhlásenie bude miernejšie a povedal by som, že rozumnejšie. Ale tá verzia so Slovenskou národnou stranou a Hlasom, tá neponúka príliš veľkú nádej na to, že by Robert Fico chcel korigovať svoje vyhlásenia z kampane. On vyhral voľby, jeho voliči ho volili práve preto, že rozprával o tom, ako sa postaví európskej, lokajskej politike na Ukrajine, ako má sympatie voči Rusku a Vladimirovi Putinovi, ako zastaví migrantov na našich hraniciach. To sú všetko veci, ktoré rozprával nie ako možno niekedy, ale rozprával ich ako jasnú a razantnú verziu toho, že on to dokáže urobiť. Takže jasné, že ten jazyk bude oveľa kultivovanejší a oveľa zmierlivejší, ale tie základné, tie vlajkové témy si myslím, že bude presadzovať. Obrátím se na Karolínu Farskou, vysokoškolskou studentku. Asi se shodneme na tom, že slovenské volby byly demokratické, že proběhly regulérně a že takhle rozhodla většina voličů, ať se to třeba někomu na Slovensku líbí nebo ne. Jak vidíte Slovensko v těch následujících týdnech a měsících? Tak podľa mňa výsledok tých volieb ukázal aj silnú polarizáciu spoločnosti. To samozrejme teraz nehovorím nič nové, ale viem si predstaviť, že akákoľvek vláda už vznikne, či už teda to zostaví Robert Fico, alebo nebodaj by sa tam niečo stalo a zostavil by to od Michala Šimečka, tak tu bude veľká časť ľudí, ktorá bude nespokojná, ktorá sa bude cítiť, že nie je zastúpená možno dokonca v tej vláde, keďže sú to dosť minimálne nejaké ideologické protipóly. Myslím si, že veľa ľudí bude sa pozerať teraz, začne pravdepodobne niekedy aj kampaň na prezidentská kampaň, keďže nás čakajú budúci rok prezidentské voľby, pravdepodobne aj to sa začne o veľa väčšej miere ozývať vo verejnom priestore. Takže myslím si, že nás čaká taká nejaká doba neistoty pre veľa ľudí, neistoty pre ľudí, ktorí možno sa boja, či budú nejakým spôsobom ohrozené ich ľudské práva, pre ľudí, ktorí sa boja, či je toto krajina, v ktorej chcú dlhodobo žiť a budovať si svoj život, svoje rodiny. Takže uvidíme a uvidíme aj, že čo vlastne ten návrat Fica, ak príde, že čo to vlastne znamená a akú verziu od neho dostaneme. Dá se říct, Matúši, s určitostí, že to, co sliboval Robert Fico směrem k speciální prokuratuře, policii, takže udělá? Ak zostaví tú vládu, lebo to treba naozaj stále ešte pripomínať, nie je to 100% isté, stále tam je alternatívna možnosť. Ak zostaví tú vládu, tak určite áno. On to vlastne potvrdil aj včera na prvej tlačovej konferencii. On to urobí jednoznačne. Nemá o tom žiadnu pochybnosť a tí partneri, s ktorými chce zostaviť vládu, alebo ktorí sa mu ponúkajú ako najjednoduchšia možnosť, tí s ním absolútne v tom súhlasia a dokonca by boli ešte tvrdší. Může podle vás nastat ještě nějaké překvapení? Slovenské voľby sú plné prekvapení, aj tieto boli a nejaký priestor na prekvapenia tam ešte určite je. Nechcem zdržovať českého poslucháča, ale tie strany nie sú úplne pevné a homogénne. To neznamená, že jedna strana má za sebou všetkých tých poslancov nových. Niektoré tie strany ani nepoznajú tých svojich poslancov. Čiže priestor na odchody, zmeny pozícií, ten tam je a budú sa určite o to pokúšať všetci politickí lídri, povedal by som, že rozvyklať tých svojich súperov, rozobrať tie strany na menšie. Otázka je, ako rýchlo sa to stane. Komu byste teď nejradši chtěl vidět do hlavy? A nebo naopak nechtěl tedy? Z politiků, kteří mají teď tu zodpovědnost.
Musím asi úprimne povedať, že asi by som radšej nechcel, pretože ako v tomto momente najzaujímavejší je Robert Fico, ale teda byť v jeho hlave, to by bola šialená situácia. To asi nechcem vedieť. Říká Matúš Kostolný, šéf-redaktor deníku N, pardon. V poriadku. Jste kamarádi, ne? Nejste úplná konkurence. Áno, samozrejme, sme kamaráti, ale je to moja minulosť. Ano, přesnost musí být. Tak a děkuju také, že s námi strávila po telefonu nějaký čas Karolina Farská, která spolupracuje s investigativním centrem Jana Kuciaka a vedla hnutí Za slušné Slovensko. Tak klidný den na Slovensko a mějte se hezky. Nashledanou. Pekný den z Bratislavy. A tím nashledanou, Karolina. A tím končí speciální vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Připomínám, že jsme část zpravodajství o tomto, respektive o již skončeném víkendu věnovali předčasným volbám do Slovenské národní rady. Odvysílali jsme několik speciálů, tohle byl závěrečný z nich a právě končí. Ještě dodám, že hostem 20 minut Radiožurnálu speciál bude dnes prezident republiky Petr Pavel. Rozhovor začne po 17. hodině.